Chivalry. Takže Radku, já začnu Ano. koukat na nějaký servery. Minule jsme docela trpěli, protože Honor to zrovna nebylo. Takže já bych teďka byl možná proto najít nějaký jako duel server, možná aspoň pro začátek. Času na to hraní teďka máme dost, potom si ještě zahrajeme asi nějakou další hru podle toho, co budeme chtít, ale v každém případě dal bych duel servery. Takže to si tady dám. Zamknutý nechceme, VAC chceme, ping dáme pod kolik, já bych dal pro zichrl pod 200, ať se nám to hráči ukáže víc než míň, nebo chceš jenom pod stovku. Mm-hmm. Tak, zkusíme říct pod stovku, hele, tak. No. Tak, jinak ostatní věci mě nás nezajímají, takže to acceptnu. Tak, teďka. Takže game mod duel, jo. Jo, zkusíme duelový servery. Budeme trpět, protože tam budou určitě lidi, kteří to umí. Majku, jak se daří? No, daří se úplně normálně. Ale no, to znamená, že daří se docela dobře, protože mám čas dělat teďka třeba livestream. Official duel mod, tady mám číslo 2, 24 hráčů v německé. Duel servery jsou pro nooby, jak píše Lasu, ale pozor, jako tam byl ten problém, že my jsme si třeba chtěli dělat nějaký slušný fajtík, jo, i mezi jednotlivcema třeba v team deathmatchi, že jo, jo, jak to bylo třeba posled. Jenže problém byl v tom, že tam potom přišel nějaký člověk, který vysloveně exploitil s dlouhou zbraní a jenom probíhal kolem ostatních a vždycky je hitnul a běžel k dalšímu hitnul a takhle tam prostě pobíhal jako kokotiš, jo. Takže jako teď bych jsem si možná zkusil dát nějaký ten duelovací server. Tak Radku, co jsi si našel? Duel servery jsou právě, že ty vždycky někoho vyzveš a bojuješ jenom s ním, nikdo jiný na mapě není, jakoby. Já vím, jak to funguje. Se můžeme vyzývat jenom my dva, že jo? No, můžeme. Nějakou dobu? Hele, můžeme se rozehrát, já aspoň zjistím, co dělám blbě a potom můžeme jít jinam, jako nebudeme dneska celou dobu na duel serveru, to se zase nebojte, jo? Už tady mám challenge od lidí. Vidíš. A já challengenu Majka. A teď mě bude challengeovat. Binlus máme 15-10 vůči sobě. Ne, to je tvůj win-lose. Moje 47-57. Hele, máš lepší win-lose ratio. Ale není možný. Takže, krásný pravidla. Tak co já budu? Já budu samozřejmě najít, protože toho hrajou všichni. Knecht. No, já bych byl Vanguard, ale na to mám už odemčený úplně všechny zbraně, takže potřebuji odemykat na další charaktery. Já trpím. Hele, začnu se asi cvičit s oboručákem. Mm-hmm. Asi ne s tím nutně úplně pomalým, protože já mám největší problém s tou rychlostí těch ataků. Že si vezmeme takovou tu klasiku, že tady si mám paličku, anebo... Paličku. Pak se přesuneme po nějaký chvíli na nějaký free for all server, který přímo v názvu bude mít duel, to znamená, že tam, když se připojí někdo, kdo nedueluje, tak je možný ho jednoduše outkickovat. A většina lidí, co tam chodí, tak jakoby dodržuje ty pravidla. Já koukám, že už se tady připojilo docela dost lidí z livestreamu. No právě, no. Mocný pán Lašu. Tady. Tak počkej, tak nejdřív s Radkem. Že to je tady? No. Ano. Kde to chodí? Moc! Fight me, nigga. Já se vzpomenu. Jo, už jsem si vzpomněl. Jo, už jsem si vzpomněl, výborně. Nech mě bejt. Ah. Na něj. Počkej, a ti dám. Tady asi jako výmáhle životama, který jsou tam vidět dost blbě, ale jsou. Jsou akorát pod chatem, tak to bylo dobrý. To bylo dobrý, tak se mi to líbí. A tady je loďka, kde je Radek, tamhle. Ano, budeme bojovat přes tu. Hlavně nenápadně. Au. To pojď. Ne, já jsem to posral. No, jak to, že jsem to? Jo, ty jsi trefil ten sloup, co? Ano. Tak to jsem nepochopil, proč jsem nevykryl. Já jsem tam to meč dal. To jsme možná byli moc blízko, co? Ale ten hitbox potom projde třeba kolem.
Já mám takový podezření. Co to tam sekáš? Ten ti krájel nohy. No to jsem, to by bylo jasný, já se tam sice nevykresluju, že jo, ty mrtvoly, protože ragdoly Keksík. Jsou... Keksík. Au. Au. Tak to bylo hnusný, ale. Jo, já jsem... To byl furt ten šloup, jo, ještě. Ty, blďo. Jak to, že ty sekáš rychlejš než já? To furt nepochopil, furt jsem to nepochopil. Ty mač. Ty máš ten samej meč? Já ne. Mám, já ti řeknu, který to je. Je to... Jo. Čekaj, Já mám ten Sword of War. Já mám taky, ten samej. Tak jak to je... To, ne, to přijde časem. Dobrý, to jsme se trefili oba, to jsem pochopil ještě. Radko, ty máš na ty sloupy, víš, ty tě zachraňujou. Ano. Tak člověk musí pracovat s prostředím, že jo? No tak pochopitelně, když se teďka píchnu. Ne. Já jsem tě trefil. Já jsem se nebránil, totiž já jsem... No to, já jsem si, to mě velmi překvapilo. Jo, teď jsem... Dobrý, nějak mi to jde, trochu jsem tam. Zvuk hry nejde, ježišmarja, no jo. Vidíte, to musíte říct. Zvuk hry. Tak, už to tam bude, už to tam bude. To bude lepší, to bude daleko lepší. Jsi jistý? No, jsem si jistý, naprosto. Okej. Okay. Počkej. Já, je to tam. Jo, dobrý. Počkej, to chceš jít jako, no, výborně. To bylo dobrý. Já. Jsi měl to chatu koukat častěji, šo? Toto je. Taková výměna názoru. Jau. Ale já jsem tam ten meč měl pro ten kryt. Aspoň jsem si to teda myslel. Co na to tak tipnýho? Ne. To je prostě útoky od tebe z téhle strany, já neumím vykrývat. Prostě sen tam, to je jako, ne. Ty jsi mě překlž do šepičky, přiznej se. Tak znělo. Krajíme. To do tebe vůbec není pěkný. Je, yeah, zvuk! Je, yeah, zvuk. Tak jste dobrý. Slyšet dobře, ale zvuk hry nejde, jasný. Jo, super. Keksík se ukázal. Tyhle. Taký headshot. Au. To já tě taky jednoho koupnu. Ne! Au. Tak tohle to bylo hodně zajímavý kryt. Ty mě vykopnu. Já jsem čekal jako, že by k tomu oknu chceš dostat, ale takhle teda, že se ti to povede. Já jsem chtěl ustoupit, ale kde šla stamina, no. Já jsem s tím nemohl nic dělat. Ne, teďka musíme akceptovat někoho jinýho, no třeba tohodle. Ale ten možná challengeuje z někoho jinýho. Ne, ne challengeu, ale on si na mě počkal. Ha! Výborně. Bude fight na streamu. Tak Radku, teďka můžeš sledovat, jak to, lámím, jo? Já se můžu podívat, no. Já tě budu spektrátit. Jak se vlastně sprintovalo tímhle? Ty se nemusíme vlastně klanit, to je dobré. Kde jsi? No tak, takhle jsem to přesně nechtěl. On se schovává gloutně. To bylo hodně zajímavý. To teda nevím, proč mě netrefilo. To co můžem vidět teď proti Majkovi, tak byl klasický případ příliš brzkého krytí. Ano. No, jsem rád, že aspoň já to krytí jako zvládám jako načasovat už, jo? To je značný pokrok v téhle hře, nutno říct. Byl jsem challengeován, právě tady na vrchu. Aha, tak teď to mělo v dosah. Duelu Rámek. Dobrý, to šlo. To jsem zvládl. Radek je zkušený hráč, nutno podotknout, aby jsem se necítil tak špatně. Můžeme se dát ale rematch, aby teda si mě chce
Si chce pomstu? Chce pomstu, dobrý. Tak ještě jednou. Au. Potom přijdou na řadu i jiní. Keksík je šťastný, jak to má být. Já tady mám úplně epický duel s Ralekem. Jo, zleva, už vím jak zleva. A porazil jsem ho. Protože mu došlo stamina dřív než mě, jo. Ale to byl fakt duel, úplně úžasný. Ty se poučil ze svých chyb. Ne. Nepoučil úplně. Dobrý. U některých hráčů jako vím jejich pattern a jako vím, jak se proti tomu zachovat, jo. Trošičku. Ale jako ty, který to opravdu jako už umí trochu hrát jako Radek. No, jako u mě je to fakt trochu. Jsou tam lidi, co jsou úplně šíří. Jo, jo, jo. Jako úplně insane. Mě chce unavit. Au. Ah. Jedna jedna. Tak co bude? On si nechce útočit. Ale nutno říct, že si tím zrovna nepomáhá, ty vole. Ty vole, co to je? To je jednostranný fight, to se mi nelíbí. No pojď mi, pojď sem. Pojď sem. Pojď sem, pojď sem, pojď sem, pojď sem. To hodně rychle ten kryt dal znova. Tady máme duelu. To bylo jako co tohleto. Ale Cornel, dobře. Teďka tady je Cornel, dobře. Tak jo, půjdem s Cornelem. A ježíš, manko, ten myslím, že to zrovna umí, jo. Teď jako umřu. Ne, takhle se kope, už jsem si vzpomněl. Tak, kdo mě tu vyzývá? Mocný pán Lašu. Ježíš, on má Cornel tenhle meč, ty vole, fážně. Tedy Zweihänder? No, takovej ten, jak vypadá jak plamen, ty vole. No, Zweihänder. To je německý meč. No, ano, obouručák, jo. Starý, dobrý. No, prostě on mě tím bodne, ty vole, než mám dosah na normální útok. Ale já jsem ho zabil, co to? Dobře. Tak jako je to meč s nejdalším dosahem, že jo? No, ale je pomalejší než ten můj, ne? No, je, Lašu feintuje, první fér. A se to dělá. Tak tohle bylo komický. On jak se napřehoval, tak trefil stěnu. Jo, tak Cornela jsem sundal. Myslím, že Cornel nebyl se z těch až tak špatný. Dáme si ještě jednou. Musíme si to. Jestli chce. Odvetnej. Ať je to správně čestné. Au. Lašu mi uříz ruku. Tak. Zkusil to. Tak teďka vysloveně využívám toho, že on neexploití, hraje čestně, nutno říct, a já mám ten meč rychlejší, takže jako teď tu svoji výhodu v té rychlosti jako využívám a jako vidím ji tam. Ale jsou lidi, kteří prostě s tímhletím mečem, který má teďka Cornel, jsou schopní prostě útočit pomalu jako s díkou, což prostě já nepobírám. Ty brďo, tak to bylo. Au, no teď už na mě dosáh. Slow. Jo, zase zvítězila moje rychlost meče. Jehej. Dobrý, tak. Tak Cornela jsem porazil, tak co tady máme dál? Ralmek. Ty jo, ten podle toho jako skóre vypadá docela. Docela, že jako. Asi mě sundá. Dobrý, tak tady se taky klání v duelech, OK. S Ralmekem já jsem se klanil vždycky. Jsme přišli ke stolu, tak jsme se uklonili. Jo. A pak jsme se řezali hlava ne hlava. Ty, no a to je přesně ono. Jak ty útoky dávat tak rychle za sebou?
Tohle to už je prostě ta úroveň toho skillu, kterou já nechápu. Realmek je na vysoký úrovni. No to je přesně ono, jo. To je to, co já furt jako nikde v té hře nepochopil, jak se dělá. Prostě... Prostě rychlý navážení útoku na sebe. No. Dobrý, jsem ho trefil. Porazil jsem mocného pána. Jo, on z krytu rovnou jde do bodu. Jak to udělá člověk? Jak udělá kryt a zároveň z toho, jakmile už ho opouští, tak rovnou jde útočit. Jak se to dělá? Ty totiž útočíš ještě předtím, než se provede jakoby ten blok. Tak by mi se to nikdy nepovedlo. Tak. Ono se to strašně blbě vysvětluje. No já vím, já jsem si to zkoušel normálně na prázdném serveru, ani jsem to neudělal. No, ty musíš... Když si s někým dám... S Dlevdou si zahraju. Já říkám, že to moc neumí, jo. Teď já se na něj vezmu krátkou zbraň. No a ještě to se tady Berserk, to bude, jak já tomu říkám v téhle hře. Ne. To je prostě konec tohle. Berserk je dobrý označení, jo. Ještě mi dekapituluje, jo. No jo, no, tak. Dekapituluje, jo. No. To je prostě, to je zlo tohleto, to já nevím, co se s tím má dělat. Nejhorší je, že prostě já to neumím udělat, ani když si to prostě jenom zkouším. Na tož bitvě, jo. No dobrý. Ale mě je vždycky tak trošku nepříjemný, když takhle bojuju s někým. Kdo jakoby to moc nehraje, nebo jako moc nemá nahráno takhle. Teď jsem to zkoušel, nešlo mi to, Radku. A snažím se dávat útoky, které jsou dost dobře viditelný a vykrytelný. A on, jemu se stejně nevede je vykryj. Nešla stamina, no. To je prostě zlo tohleto. To je poltiná liga, jak se říká. A já vezmu klidně ten dlouhý meč. Tak co vezmeme tady dál? Tak tady je někdo. Doma jako Realmek, taky BGS. Tak ten byl, myslím, ještě předtím, než chtěl Ice Blade, takže teda zkusíme. BGS je, myslím, Bohemia Gaming Salad. Já vím, no. Ještě existuje. No, je to možný. Ježíš, on má pan vidle. No, budeme si budat skrze... Prej vidle. Ajzl, jeden. Tak. Těch mrtvol tady docela přibývá, musím říct. Ta. Ano, tak máš tam všechny mrtvoly ze všech. Jo, hraje se Šivali, máte to napsané, jo, dobrý, to jsem zapomněl vyměnit, děkuji za upozornění, hned jak dodělám fight, tak to tady dopravím. Ty budu, to bylo hodně zajímavé. Iceblade.cz mě vyzývá. Máš 4-1, stejně jako já. On to má delší, ať to zní jakkoliv. Je to fakt. No, teď jsem to posral. Ale Zweihänder ti proti mě nepomůže moc. Au, on mi to bodl do ksichtu. Tak večkat, ještě tady musím dodělat ten duel, jaká bude poslední část. A vyměnit dole textík, ano. Na to jsem velmi zapomněl, ale velmi to opomenu. Teď mám tady dvě mrtvoly přepadly přes sebe. To se stává. Pa. Proč jsem promáhl, nevím. Ajď! Mě to narval zde kam za krk až. Co to je za ten rychlej bod? Jo. A Radku, já to nechápu, když někdo trefí, tak já nejsem z tu chvíli schopen tak v té sekundu dávat útoky. Ani blok, ani útok. A jiní lidi to dělají. Že prostě ty je hitneš a oni jdou do protiútoku. No. Jak se to dělá? No to je právě to, co jsem říkal, že se špatně vysvětluje, protože ty dáš jakoby pravým pro blok. A ono to má určitou dobu té animace. No. A ty, když v průběhu té animace dáš jakoby útok, jakoby ke konci, tak už jakoby útočíš, ještě než vyjdeš z té původní animace. Ale mně se to nikdy nepovedlo udělat.
Ještě jednou si to s ním dám. My jsme si, myslím, nedávali rematch. Tak, odveta. Teď se budu snažit. Takže mi to vůbec nepůjde. Čím víc člověk přemýšlí nad tím, co dělá v téhle hře, tak to většinou jde hůř. Ano. Musíš cítit. Ano. Věř svým instinktům. Použij sílu. Ano. Což jako když člověk má obou ručákem kolem sebe, tak jako věřte tomu, ale nebo ne, ale je potřeba hodně síly. Teď jsem zabil Iceblade'a stejným způsobem jako tebe, vykop jsem ho z okna. Pírsrák jsem ještě nebojoval. Get ready. Fight. Ha. Došla mu stamina, moc útočil. Teď ta ruka na tom stole, teď na to koukám. Ježišmarja. A ale jo, můžem. Najdu insert, dej insert tady. Tak, dobrý. On si vzal meč! Yeah. Berserk je jeden z těch rychlejších. Já jsem měl víc života, ha, já jsem si to mohl dovolit risknout. Dobrý, tak tady to dopadlo nerozhodně, tak Iceblade. Furt chce, tak dáme. Bude trošku zajímavější. Ale já si prostě nemyslím, že ty duel mapy jsou jako nějak jako pro nooby, jak psal Lasu a podobně. Je to jako podle toho každý, co koho baví, že jo? Pokud prostě chce opravdu válečnou vřavu, kde se prostě to mlátí hlava, nehlava, všechno, tak jako v pohodě, že jo? Ale pokud se někdo prostě tak se to aspoň trošku jakoby naučit, řekněme. Ještě jeden kill, Majku, dej mi ho. Co? Ten kill. Počkej, já chci Iceblade'a, pláne. Ten teďka v pořadí. Jo, Iceblade'a. Kirin se mnou chce bojovat. Fight! Okay? Já jsem ten blok dal. On má dlouhou tyčku. On má... Jo, on dělá takový ten triček, tady už taky nevím, jak se dělal. Že zrušíš na provedený útok. A teďka nevím, proč jsem nevykryl. To je feint. No. Ty dáš útok a dáš blok, čímž ho útok zrušíš. A blok, jo, a tím ho zrušíš. Jo. No to je třeba to, co jsem se ještě furt nenaučil. Používat v boji. Okay. A mi to nejde? Jo, takhle dvakrát musíš dát blok, jo, už to chápu. A jednou stačí. No mi to jednou nejde, musím dvakrát. No, přesně, teď mi to udělal znova. Ale já jsem ho taky hitnu, aby se neřeklo. Ne, dáme si rematch. Jinak Kirin dělá to, že když na něj vedeš útok ze strany, tak on se skrčí. No tak já jsem se proto naučil dávat ten útok na torzo a ne na hlavu proto, jo, z tohohle důvodu. Jasně, ale on se skrčí tak, ale že ne. Ani... No, přesně takhle. On se skrčí tak, že útok do torza je moc vysoko stejně. A jo. Teď se mi dvakrát vyhnul útoku, co jsem mu vedl v podstatě na břicho. Šel na mě s díkou, no. To nebylo úplně fair. Jako proti díkám už to díky Radkovi trošku umím, protože Radek mě s ním vždycky tak strašně sral, že jsem se to proti ním trošku naučil. Já jsem vzal díčko a kik. Já no. You have been challenged, Angel Eyes. No ty vole, to je dosah. Ty jsi mu usek hlavu. On mě prosek celýho, no, ten meč je prostě, ty vole to... Ale nějakou někdy mám dojem, že to nedosáhne, no to jo, nemá v oku ten range, no. Je to prostě, Ten range je taky takový proměnlivý. No, mi to taky přijde hlavně u toho Zweihänderu, teda jako... To je takový... Že někdy vysloveně vidí, že ten meč končí tak půl metru před tou tvojí jakoby kamerou, jo. A on tě prostě stejně napálí. Ano. Čím je můj challenge? Na fighting. Tak až umřeš. No. Už provede protiútok, on se promáchne.
A mi došla stamina, vole. A teď jsem to viděl, no, jak ti tam seknu mimo ten model. No, to je přesně ono, jako to je, jako by, já nevím, jak proti tomu mám jako hrát, když jako se nesedí to, jak jde to je. Tak Radku, kde pak tě mám? Kde ty seš až? Challenge Juge. A tady. Jsem. Jo, dobrý. No, Marky Lak, malej. Kjo, Radku, pojď mi. To umím taky. Ne, počkej, to vedle, tohle. Tak. Vezmu přes čepičku. Nech. Ne, netroluj mě. To není u tebe hnus. To je u tebe hnusný. Jo, tohle. Au. Ty jo. Ale teď jsem nějak nepochopil. Proč neutočím si strany, odkud chci? To se ti nepovedlo. Teď už jo. No přesně tohle mi dělal. No, jenže on to umí. No to fakt musíš prostě utočit na nohy, abys ho trefil v tu chvíli. No, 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 ale já jsem teďka dvakrát trefil, když to udělal, jako bys to udělal pozdě. No. Třebuji jeden kill, tak tě teď zabiju, jo. Pak si na tebe vytáhnu novou zbraň. Jak to, že jsi ten útok dodělal, když já jsem tě předtím hitnul? Netuším. Já se tu hru snažím pochopit, ono to nejde. No, teď mi prostě nešlo jít do protiútoku nic, protože prostě jsem byl po zranění. Ty jsi mi uříz nohu. Se stává. Tak ještě odvetnej. To de. Koukni se do tabu. Deus Exodus. 3129 vyhraných duelů. O bože. A 400 prohraných. My se snažím vrátit do hry a už se to povedlo. Ale popelnice je tady. Ne, popelnice tu není, to ještě horší. Ty když ty máš ten štít v ruce, tak jsi rychlejší nebo ne? Myslím, že jo. Že ovlivňuje to, jestli máš ty druhé ruce něco. Dost možná. A hlavně staminu ti to ovlivňuje. Já už jsem nemohl krýt, no. To bylo moc rychlý. Ne, zase nemůžu krýt, prostě už. No, jo. Já jsem jenom viděl, jak se tady jenom vidím v tom periferním vedení na tom Skype, jak se spolu usmál, bylo by to jasný. A teď to udělá a já nevím, co proti tomu mám dělat, dole. Tak mám na tebe poslední meč, co je za tím, co máš v ruce. A. Co podívej. Nebudu utočit se na ně, podívej, jo. No jasně, no, ten mám už odemčenej taky, no. On má brutální damage. Ne. Ne, to je ten poslední právě. To není ten poslední. V řadě. Je? No v té řadě jo, to jo. No jasně, ale já myslím jako nejvyšší, jako co se ti odemkne, jako na level, to se takhle jsem to myslel. Ne, ne. Jako z mečů no, je to nejvyšší, no. Tak pojď. To bude bolet, až mě tím trefíš, hodně mě to bude bolet. Ale má to strašně pomalý útok na bodnutí. Trefil jsem tě. Jo, bolelo to. Stihl jsi to? Já koukám, že on má i kratší. Ty jo, já... No, dobrý no, už zase, prostě ty dáš tě nápřah a já jako, ne, nevím, co mám s tím dělat, sakra, nevím. Tak, co tady je dál, s kým jsem ještě nefajtil? Cornel, tady jsem byl. Cornelem jsem fajtil? No, zkusíme tohodle. Proč ne? Nikdo jiný tu teďka v dispozici není, s kým jsem ještě nebojoval? Pojď. On má... Jiga jsi to mohla partna taky, nebo ne? Jo, ne. Jakoby myslíš to Bill Hook, je to. Jo, to je ono. Ale taky typ hala partny, ne? Jako obecně. Je no. Dobře, ten se schýbnul. Na frajera. Jo, ale...
Ten se třeba zhýbá daleko víc než ty? Či by to bylo typem charakteru? Je to možný, protože ten Vanguard... s kým bojuješ? To byl Vanguard, no. Knight, že by se? No, vypadá to tak. Tak musím mít dobře. No, protože Knight je heavy charakter, že jo? Vanguard je prostřední ještě. Se mu nepovedlo. Já jsem zmínil hlavní zbraň. Radku, dobře. Mám válečné kladivo. A teď jsem Cornela bodavým útokem trefil do hlavy dvakrát a hlava se rozprskla. O, chudá Cornel. Haha. Teď jsem to zvládl, můžem si dát rematch. Au. Jsem tam, už mi to jde. Jsem tam. Pa, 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 pa. Tam jí profesionální bug exploiteři píše Lašu. No tak jsou to duel servery, tak tady nic jiného se nenajde v podstatě. No ale já nevím, je to furt vadí víc na těch normálních. Jo no, jo. Ale tady to máš 1v1, tak tady je to o to horší, že jo, když proti němu hraješ. Tam. Jo, to... Tak můžem dát ještě duel, když mám to kladívko. Ti ukážu útok, který je skoro neviditelný. Jo, ten je s tím kladívkem. Jo, ale tak tohle to je fakt profík, tohle tady už skáče. Když mu útočíš na hlavu, tak se skrčí. A když jsem mu útočil na nohy, tak vyskočil. No dobré. No. Ale ty jsi trefil. No. To je přesně ono, no. Že ty vlastně ani nevidíš, co on udělá v tom rychlém pohybu. No. A on tě trefí, protože se strašně rychle pohne. Já si taky myslím, že bylo lepší, tyhle, kdyby ta hra běžela těch 144 fps mi na tom monitoru trošku. Oh. I když někdy ty animace jsou tak creepy, že stejně to... Au. Umříš hlavu normálně. Zívám, že jsou boji. Au, teď jsem to pohnojil. Windlus mám 2,59, co to je? Proč mi Luz zůstali a Vin se smazali? Protože tě to nemá rádo, třeba proto. Ale já nemám odhraných 60 duelů, já jsem jich hrál víc. Dále. Jako z 3600 duelů vyhrát 3100. To chce už skill jistý. On mě porazil. Hlavně je to level 38 charakter, takže to musím nahrát jenom v duel serverech. S tím, kolik má win-lose. Tak ne, no, teď už si dává majzle na mě, tyjo. Ty vole. Tak chce fightit, nebo ne, vole? Proč já mám furt chodit na něj? Iceblade mě znovu vysýpá. Tak to bylo zajímavá věc, co proved. Já byl jenom s lidma, se kterýma jsem už nebojoval. Výjimka je Mike, toho vyzývám sám. To co bylo? To bylo co? To nechápu. Teď nechápu, že jsem ho já trefil a on mě. Ten konec byl dobrý, Radku, se podívej. Kukám. Budem na streamu i já. Dneska ho nemám na low latency, mám ho na buffering. Tak
tak zkusil to. Si říkal, teď už ho dorazím pěstí, ty vole, to bude největší, ty jo, shame pro něj, vole, mrd tu hlavu. To bylo rozkošný. Ale kdyby se schýbnul a dal ti uppercut a odesel ti hlavu. Jo, no, to by bylo jinak trošku potom. Dobrý, jo. Tak Radku, dáme si to ještě proti sobě, ne? Nebo ještě, hele, ještě mocný pán lasu. Ne, půjde, já si dám proti Lasovi, potom si to dám ještě možná proti tobě nebo proti někomu jinému, s kým jsem ještě nefajtil a potom už půjdeme na normální Team Deathmatch server třeba. Nebo. Klidně i objektiv, to je jedno. Proč ustupuje? Au. Teď to blbě načasoval, jaký jednou. Au. To je vtipný, bude. Tak co, chce bojovat, ne? Vlastně to jsou lidi, kteří prostě jenom stojí a ustupujou. Ano. A hledají správný úhel. Jo, a ono když vyskočíš a napřahuješ si, tak ten útok trvá díl, že jo, udělat. Jako ten výskok s útokem. Ten úder... Protože já jsem se teďka začal kryt moc brzo, ale protože jsem vůbec neodhadl, jak dlouho dobře, mu ten... Dobře. Jak dlouho mu ten útok zabere, bo. To bylo docela mazaný. Já jsem zaútočil kladivem ze strany. Iceblade věděl, že se tomu nevyhne, tak se zaklonil. A že se tomu vyhnu. Jej. Tak jo. Tak jo. Zase. Jo, ono opravdu, když děláš ten výskokovej útok, tak to trvá udělat ho díl a potom člověk blbě odhadne, kdy má dát ten kryt, no. No, ono takhle, ty musíš koukat pak vejš, vohodně vejš. Jo, no. Protože ten útok jde jakoby... Po promachu to nejde. To je jakoby, jo, protože on když vyskočí, tak ten jeho model se jakoby promítne jakoby přesí, že jde jakoby v obloučku nahoru, že jo, a pak jasně. Zpátky. A ten úder jde s tím modelem, jakoby kolizním. Mm-hmm. Problém je ten, že ty můžeš vidět na svém počítači, že on dopadne třeba dřív, než on dopadne podle serveru. Jasně. Takže ty kryješ už útok, který vidíš ze spoda, ale podle serveru na tebe jde z vrchu. Jo. Ale co na tebe mám? Znovu zlou věc, kterou mě chceš roztlout z hlavu, je mi to jasný. A tenhle útok se strašně blbě kryje. Respektive skoro nejde. Dobře, Radku, už ti to jde. Ještě se naučíš skákat a bude to úplně dokonalý. Slyš takhle? On denied. Teď jsem úplně nepochopil, takže jsi mě netrefil, ale... Zase. Ty se napřáhneš rychlejš. Tím kladivem, než já budu ručákem. Co to je? Já jsem se začal napřahovat, když ty jsi byl v podstatě ještě vlevo ode mě. No ale to já nevidím, že jo? No. Jo, no právě. No, to je prostě ale... něco, co... Já říkám reálně, jak ty se tím kladivem můžeš napřáhnout rychleji, než já oboručák, protože já vidím frame, ty dáváš kladivo za sebe, frame a mám ho v sobě, že jo? A no, o to přesně ale, jde. Já ti to ukážu, počkej. No. Stoj tam, kde stojíš. Jsem dost daleko, abych tě netrefil. No. Já začnu úder. Tady. No. Jo. Protože já jakoby, když to vykreju, tak od tebe jakoby vykročím no. Takhle do strany. A v tuhle chvíli, ty to nevidíš, ale já už začnu úder. No a ty to vykryváš tímto rozem, no. Jo. Ne. Takže jakoby, když projdem no. Kolem sebe, tak já začnu novej úder.
když ty mě nevidíš, nebo ty nevidíš ten nápřeh jakoby do toho úderu. No ono jde spíš, o to, že když se někdo natočí, že jo, tím posledním směrem, kde se napřahuje, tak ono se to tím skryje, že jo. Že jakoby ty skryješ ten nápřah tím povotočením na tu stranu. No teď jo, to je právě, to je přesně ono. Dobrý, pojď už light fight, ať se pohnem. A jak to jsi mě netrefil? Jsem mířil nad tvojí hlavu teď. No já jsem to kladivo viděl ve svý hlavě teda. No on totiž, ten kolizní model toho kladiva je trošku vejš. Nekryl jsem se, nešlo to. To bylo hnusné. Pojď do menu, půjdem na jiný server. Něco vyberem. Co všechno budem hrát? Teď už zatím jenom Chivalry to vypadá. Chivalry a potom ale se uvidí. Pak se ještě uvidí, no. Tak, filtry. Free for all servery a do server name duel. OK. Tak, víte, že game mod free for all, ping po 200. Ale je tady na můru maltský server, 129 ping. Sherlock's Duel and Training, 16 až 100, takže to nic. Tam někteří možná nemuseli se dostat. Tady toho zase tolik není, koukal. No, jenom ten Malta je pro všechny, no, bude třenej. Ten must ping. A ten jen pro tak 8 lidí zase, že jo? Jenom pro 8, no, tak kdo dřív přijde? Tak já se tam rychle přihlásím. Co všechno se bude hrát? No, hrála se OpenTTD. Teďka se hraje Chivalry, potom si můžeme dát Fractured Space a nebo Armu. Dva, nebo tři. Duel, Bow or Battlecry, your intended opponent. Wait for confirmation, Bow or Battlecry. Then commence your duel. To není úplná klasika. Šmara, tady už jsem připojil lidi. Jako ono se to tak dělá, že se pokloníš a čekáš, až se pokloní i ten druhej a pak teprve se začíná. Je klasický duel server Logic. Jo, no. Bohužel to není úplná klasika. Radek. Tak pojď. No, toto bylo teda dobrý, vole. Dobro. Náš duel neskončí. Nikdy. Ne! Co to bylo? Já jsem tě nemohl trefit, jsem se na to nekoukal. Se podívej na ten stream, tam najednou proletí něco, uvidíš to. Já se podívej, to je fakt. Tam. Ne. Koukám, jak jsi nemohl trefit. No, to vlastně, co to kurva, já na to nekoukám víceméně. A ten úder se prostě netrefí, ale teďka už to tam bude. Jo. Koukuj. Čepička. No, prostě proletí. To bude. Ty prdě. Probíhá důlej. No, on je tu lichý počet lidí, protože ten člověk to má puštěný. S kým někdo běží, tě? Oživu. A ne, s tím neduluju. Tím nebudu dělat duely, ten je moc dobrý. Dobrý, já jsem tu osířel. Je to super. Zabiju vítěze. A nebo on mě. Jo. Ne. Bojový vidle proti bojová sekera. Ne, já prostě nevím, co mám dělat. Kryt nejde, útok nedosáhne, jeho útok ano, protože má další zbraň. A rychlý je úplně stejně jako já s lehčím mečem. Potom fakt jako nevím, co si mám počít. Tady jsem, tu jsem, pojď sem. Yeah.
Já budu relaxovat teďka. Cool relax. Budu pozorovat, jak se tu řežou. Jo. Ono to, já mám radši tyhle si free for all duel servery. Takže ty tady bez toho, aniž bys jakoby prolízal do nějaký jejich lobby, tak můžeš sledovat prostě několik lidí. No, dokud to nikdo nekazí, tak je to v pohodě, no. Ano. Nedosáhl jsem na něj zbraní a tyjo... Vykryt nebyl čas a vám prostě ty útoky zasadí zleva a zprava, jak se ještě pootočí tím tělem tak rychle s tím Zweihänderem. Že prostě mezi tím člověk, když je trefený, tak nemůže ani ustoupit, protože pořád je dosáhu zbraně. A zároveň nemůže dát kryt, protože to nevykryju, mi se to nikdy nepovede tohleto. A nebo se ten kryt nejde stihnout dát. Prostě zlo. Pojď tam. Ale musí se to zkoušet a potom to půjde. No jo, přesně o tom mluvím. Nevykryju. On co to vykryl? No a zase. Zase. Zleva, zprava, kryt, kryt, nic, nic, ani jednou. Prostě jak se ten Zweihänder má ty útoky po otočením těla vykryt, nechápu. Člověk, co přišel... Ondřej Hladůvka přišel. Přišel hlavně na Open TTD. No. Tak píše. To přišel pozdě. Bylo to napsané celou dobu v popisku, od kdy do kdy bude. Přišel pozdě, ale na YouTube se může podívat zpětně na záznam. Přesně tak. Takže to bude komunikovat s našimi minulými já. A nebo současnými. Já jsem to vykryl. Ne. Prostě on udělá útok, útok, útok rychleji než já jeden kryt a útok. Vezmu tohle. A budu je sekat, jak slaninu. Pomalu. Nadělám vás svaté maso. Ale Kornel. On mě ubližuje. Spodívám, kolik potřebuji, 11 potřebuji. Tak, to by bylo. Potřebuji 11 kg s touhle sekerou ještě. Iceblade já nechci. A já, no, pojďme, pojďme. A Iceblade je zlej na mě, to nechci. No tak, to o tom mi povídej. Jo, ne. Vykryjte mi meč zkázy. Nebo spíš mečík zkázy v tomhle případě. Sice jsem takovej z toho docela unavený, ale... Ale zvládl jsem to. Tak co Radku, zvládneš to? Ne. Ne. Au. To je přesně to, co nevím, jak to mám s ním něco dělat. No, ale je pěkný vidět, že tě dostává úplně tím samým, co mě. Ne, protože já jsem se nekryl akorát. No jasně, no. A to já bych se... Ty hajzle. To já bych se taky rád kryl, že jo, ale mě to nedovolí. Ne, to... Já jsem se nekryl, jakože jsem chtěl útočit místo krytu. Tak to zase nechápu, jak to, že on udělal ten spodní útok. Pro boha, ty vole sekerou dlouhou na tyčce, než já tohle tím letím. Nechápu, nechápu, jak to udělal tak rychle. Ale Kornel, tak pojď mi. Nebo nechci. Co tu tady? Ona vkuje. Jsi ho ubil. Já jsem ho ubil a jsem takovej z toho zraněnej. Jsi zraněnej, tak si klekáš. Já vím. Byli lidi viděli, že jsi zraněný. Já vím. Tak pojď. Au. Tě probodnu sekero, jak se ti to líbí, a?
To nebyl dobrý nápad. Zase tou sekerou uděláš prostě ten útok rychlej než já. Ne, to bylo zase, já jsem začal útok, když ani jsi nebyl na mojí obrazovce. No já taky, já jsem tě neviděl, já jsem už slyšel jenom jak to letí. Z pravýho sluchátka. A potom už jsem jenom o sekundu později jsem to dořekl, viděl jsi mi úsek prostě hlavu, že jo? Takže prostě jako... Ale mě bylo jasný, že prostě rychlejší budeš, co ty. Ježišmarja, ral mek. A ne, ano, už je to tady. Útok, neumím to vykrýt, tvoje, au, jsem mrtvej. Protože prostě tu zbraň má tak o metr další než já, prostě pro tu hru. Protože prostě on si stopne do svahu a já na něj nedosáhnu a on na mě, jo, že? To prostě já promáchnu a on tu samou chvíli začne svůj útok a trefí mě. A z další zbraní... Wow. Tak do. Tak vás vytáhnu svůj mečík z kázy. Já jsem teď udělal bodavý útok sekerou a... úplně jsem urezal hlavu. No. Hele, Iceblade. Výborně. Teď mi ukáže, jak to neumím z krátkou zbraní. No tak. Jak to, že se? Prostě... A jak to, že ten útok provede rychlejší než já, když má úplně to samý? Do prdele! Já nevím, jestli to je prostě tou latencí, nebo že ty animace nějak jako jsou posunutý trošku. Se to seká, jo. Pořád se to seká. Zkusit znova. Zda nějak sešli, ne? Já tady čekám na duel s Cornelem, se léčím. Ale rál mi. Ne, on prostě tím Zweihändrem bodne rychleji, než já provedu útok krátkým mečem. To je prostě šílený. It's madness. This is chivalry. Ty na mě kopeš, ty. Taky kopnu. Zase kopili navzájem. No, kopejte do sebe. Boom. Exploze hlavy. Já prostě kdybych nevěděl, že v těch statistikách ten meč má o tolik uvedenou menší rychlost než ten můj, tak bych jako i chápal, ano, co se děje, ale takhle to nechápu. Tak jinak, vidím to tak ještě na pár minutek a potom se přesuneme do nějaké jiné hry. A co to bude? To bude velký tajemství, hele Radek. Musíš mi useknout hlavu ve velkým stylu. Já ti urazím, já ti neuseknu. Co ty na to? Takhle? Jo. Ano, přesně takhle. Super. Ne, prostě já to nechápu, jak to provádíš tak rychle s tím usekem. Prostě já dám útok zleva, doprava, ze zhora, dolů a ty to uděláš tou sekerou stejně rychleji než já, když mám prostě díku, prakticky. Jenom trošičku delší. Jednoruční meč, no. No. On jako je podstatný rozdíl v reálně jednoruční meči a v díce. No to jo. To je krásná čepičková hlava. Dejte Red Orchestru, to nemáme nainstalovanou. Jo no, Red Orchestru nehrajem, soráč. Jsem sundal. Já ji nainstalovanou mám. No tak já ne, abych ji hodně dlouho instaloval. Naposledy jsem ji spouštěl tak před rokem a něco, jo, ale... Lečím, stále lečím, hele Cornel tu chce se mnou něco. Co vy všichni tady? No to vidím. Tak pojď Radku. Pojď. Ty zase sekeru?
Jsi se neuklonil. Jo, předtím už. Tady, ty jsi to neviděl. Práč. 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 Aha, mikro jsem se krvnul na krátkým mečem, tak už ne. Au. Ty nekryješ ty budový útoky vůbec. No protože já nevidím, že je děláš! A to fakt nevidíš? Teď jo, no já vidím ten konec, už to nemůžeš s tím nic udělat většinou. Co nestíkuš? Mě vyčerpal. Ano, já jsem tě zasypal svými údery, doslova. No kdybych se jenom nekryl. No, a něco dělal. No. A já potřebuju killy s tou sekerou ještě. Ještě 6, pak budu mít lepší sekeru. No. Ice Blades. Ty brďo, když jsem to vykryl. Teď jsem se ani nevkryl. Já jsem to zvládl. Sice nevím jak, ale zvládl jsem to. Ale těší mě, že jednu ze dvou smrtí Ralmekovi jsem převodil já. To potěší. Mike. Tady je hrozný mrtvoliště. Jo. Já jsem mi říkal, že se stanu další mrtvolou. Choď za mnou, nechoď za mnou, já ti nechci. Ne. Ne, tak pojď. Ne. Co ti nepovedlo? Zkouším, víš co? Vím, co zkoušíš. No a teď jsem prostě neviděl, že si ani ten kluk začal. Teď taky ne. Tak rychlý prostě, že to člověk nesmí nezareaguje. Ale já ti ukážu, počkej. Já ti ukážu ten úder znova, jo. Ty no. Zaútoč, třeba ze zhora. Počkej. No počkej, tak. Tak ze zhora, jo. A já ti řeknu, co udělám. No. Ty zaútočíš třeba ze zhora, nebo bodavým útokem, to je jedno. Jasně, no. Já ho vykryju. A hned dáš útok. Hned dám bodnutí a bodnu z tvýho pohledu doprava, jo. Tak no. Se koukej na celou tu animaci. No jasně, tak pojďme. Tak, 3, 2, 1, teď. No. Jasně, jenže ty, když se při tom pohybuješ dopředu nebo dozadu, tak se to úplně skryje, že jo, z toho pohledu toho, co je před tebou. No. Že si, jako, tam se skryje ten pohyb tou sekerou k sobě, tím pádem, chápeš? Takže já nevidím ten nápřah. Ty, já vidím jenom to, že to najednou vyletí proti mě. O to jde. No, tak pojď teda dělat. A to je přesně to, na co já reaguji. Já prostě vím, že ty to třeba uděláš, protože je to logický krok, ale já prostě nemůžu zareagovat. Bylo zajímavý. Pojďme. Kde seš? Už jsem. Au. Nech mi hlavu, ne! To máš za to. Dobrý. Tak já si myslím, že... A stejně jsi přišel o hlavu. Si myslím, že šivalery pro dnešek stačilo. No a teďka teda musíme vymyslet, co dál. Že streamovat tady, jak je řečeno a všude napsáno. Tak chceme až tak nějak do těch jako plus minus 10. Takže... Já vypnu? Za tu text. Tak, protože nevíme, co se hraje. Tak, takže teďka. Můžete v chatu dávat návrhy, co chcete, aby se hrál. Můžeme dát armu 1 asi Radek nemá, takže armu 2 nebo 3. Což Radek z toho asi mít úplnou radost nebude. Můžeme také zahráti další věci, jako Vesnot, jej, Vesnot, Fractured Space. Můžeme dát, to Radek taky neměl rád, tak to radši nebudu ani zmiňovat. To taky Radek neměl rád, a to taky Radek neměl rád, tak to nebudu zmiňovat. Retlarty můžeme dát, multiáku. Retlart trojky. Můžeme dát Heroesy. Jo, můžeme si dát nějaký takový poklidný livestream,
můžeme tu s váma vést diskuzi, protože při Heroesech nebude problém se na to soustředit, můžeme tam pokračovat i naší rozehrané hře. Mratku, mám tu Diablo 3, věř tomu nebo ne. Jo? No, mám Diablo, ale jako ty zase... Začala nová sezona. Jako, to je zase hra, která mě prostě nebaví, jo, prostě nekonečný grind dokola, který prostě, jako, že jo, já třeba chápu nějakou hru, kde prostě se musíš strávit nějakou dobu expením, získávání equipu, aby ses namakal a potom někam přišel a třeba úplně tyhle smazal nepřítele, který tím předtím dělal hrozný problémy. Tohle to je třeba v RPG hrách takový ten prvek, který mě uspokuje na tom, že se tam musíš dopracovat k něčemu, jo. No. Ale prostě v Diablu, prostě aby ses namakal a potom přišla nová sezóna a musel jsi to dělat znova, protože prostě nová sezóna a jako, ty takový mehl, já nevím, jako. Prostě ten grind v těch Blizzard hrách jsem nikdy úplně nepobral. OpenTTD už bylo, sorry Ondro. Ale můžete potěšit, jestli se podíváš potom na záznam, že jsme tam vyřešili ty semafory, ale asi ne tím způsobem, kterým si myslel ty. CSGO, ne, CSGO ne, to ani já, ani Radek nehrajem, tam, to, my to neumíme, to jako zase nebudeme tu hrát něco, co neumíme a co nás potenciálně nebaví, jako, no, abych možná CSGO hrál, kdybych měl na to čas, a jakož na to čas nemám, tak to nehraju a proto to neumím a proto mě to nebaví. To je jednoduchá logika. A nebaví mě to, protože na to nemám čas, a ne, protože by mě to nutně nebavilo. Což už je trošičku zvláštní logika, ale pořád to tam tak nějak zapadá. Tak. Takže ty Rattlerty, Army, Vesnoty, Heroesy 5. No, i to Diablo bych klidně dal. A potom? Potom už nám dochází možnosti. Potom si můžeme dát nějakou bitvu v Total Waru, což se moc nechtělo Radkovi, když jsme to naposledy řešili. Fractured Space je taky super. Hele, tak zatím... Dva lidi napsali Vesnot, jeden člověk napsal Fractured Space. A jeden OpenTTD. No to je ten samý člověk jako Fractured Space. No to neřeším. A nikdo jiný? 35 lidí kouká a nemají... Patrik tu ještě psal... Nezajímá je, co se bude hrát. Koukám, že Patrik tu ještě psal k Chivalry, takže... No jednou. No, tu Red Orchestru zase, jo, Red Orchestra je super hra pro lidi, kteří mají čas jí hrát a umí trošku hrát, znají trošku mapy, tomu jsme se už vyjadřovali mnohokrát. Thunder nemáme ani jeden update nutý, dlouhou dobu. Ne, jak už jsem říkal na několika Geek Talk videích a i na několika streamech, já War Thunder nebudu hrát, nic od Gaijin už, nikdy, prostě ne, to je zlo samotné, no, ta společnost. Nějakou flashovku v multiplayeru.